faszen itt el! Nos, hát jó, te, hol nem? Deset cici, lidská žádá o pomoc. Ulice Vogel číslo 500, žádám o pomoc! Jsou všichni v pořádku? Jo, dobrý. Co? Jste v pořádku? Vy taky? Do co se stalo? Převzal jsem zprávu s kódem 921, v tom domě byl tam výtržník. Ty jsi ho převrátil? Ne, kdepak, já ho nepřevrátil. Stáli jsme tady a když nás napadli... Kdo? Pouliční gang? Já... Kýsi. Posílám vám tam ještě... Jo, přesně tak, byl to nějaký gang. Dobře, takže rozdělte se a prohledejte to. Ale ať jdou raději po dvou... Moment, počkejte. Jděte po dvojicích. Zřiďte stanoviště a prověřte okolí. Jasně. Kolik jich bylo? Kýsi. Co? Víš, já nevím, moc jsem toho neviděl. Kod 417. Možná, že... Podezřelí se pohybují pěšky jeden blok severně od ulice Vogel. Jsou ozbrojení! Pošlete posej na Holiovou ulici! Rychle! Jsme od FBI! Ruce nahoru! Ruce nahoru, slyšíte? Nedívejte se! Naprz.